No tak dnes jsem si říkal, že bych udělal videoblog tady o tomhletom kole. Nazval jsem to Kolo pro manželku. Tak vám k tomu něco povím víc. Tady vidíte vlak, tamhle za ním je lom. A tady potom, když se otočím, tak stojí to kolo. Je to takové jednoduché, dalo by se říct úplně to základní. Tady vám ukazuji, jak jsem umístil odrazku, protože to nemá blatníky. Ty kola jsou tak úzké, že si myslím, že to ani blatníky nepotřebuje. Tady vidíte i stojánek, který jsem tam dokoupil, takový jednoduchý hliníkový. Tady mě zaujalo, že to má takové malé brzdy a tam tou páčkou se vždycky uvolní a rozšíří, když chcete vyndat kolo. Brzdy, zvonek, klasika. Teď mě tady ruší auto. Kolo jsem manželce navrhnul, aby si koupila co nejlehčí. Takže když se teďka podíváte na ty kola, jak jsou tenká a jak to kolo je takové v tom základu úplně ošesané a jednoduché, tak mě to připomíná to moje kolo Favorit. Já potom v závěru to dokonce budu srovnávat s tím kolem Favorit. Tady vidíte, že jezdím na to nejmenší kolečko. A ještě se mně zdá, že bych měl možnost jezdit i rychleji, teď testuju ty pláště, že bych tady jsem zvýšil ty řídítka, tam jsem dal představec, aby ty přední řídítka byly výš. No ale myslím si, že by jsem to měl jít projet teda. Takže jsem si připevnil kameru a teď jsem na to kolo nasedl. A i na ten nejtěžší převod není vůbec problém se na tom kole rozjet. Protože to kolo je opravdu lehounké a když se takhle rozjedete, tak tady potom kousek za tou zatáčkou bude rovinka. Tak jsem si říkal, že vám tam ukážu, jak to kolo dokáže jet rychle. I když nemá žádnou tu elektrickou podporu, jako mám na tom svém kole. Manželka na něm jezdí velice rychle a můžu říct, už jsem s ní několikrát jel, že mě nejenže stačí, ale když ji vyprovokuju, tak mě klidně předjede. Takže teďka se můžete dívat, teď jsem to kolo rozšlapal, tady vidíte i ty moje nohy, jak šlapou. A mám ten nejtěžší převod, ale pořád si říkám, že tam je rezerva, že bych mohl ještě přidat. No tady vám potom ukážu i jízdu po takových těch kočičích hlavách, ty kostky. A měl jsem třeba pocit, že ty pláště jsou tenké, takže by ty kostky měly problém, ale když se podíváte na ty moje ruce, nějak moc se to netřepe na to, jak jsou ty pláště tenké. Ta jízda byla docela v pohodě. Vím, že se za naší doby jezdilo na těch tenkých pláštích. Tady vám ještě udělám i záběr, abyste viděli, jak to kolo je opravdu tenounké. Zase jedu po těch kočičích hlavách a když se podíváte na ty ruce, tak to vůbec není na to, že tam není odprušená vidlice, žádný problém. A potom si vzpomínám na dobu, kdy nastoupily ty horské kola s těmi balóny, ale můžu vám říct, že bych jakékoliv horské kolo tady s tímto kolem předjel. Tady pojedu teď do kopce, sem k nám na Písečnou, je to docela kopec a uvidíte, že s tímhletím kolem je ten kopec zvládnutelný i s člověkem jako já, který je zvyklý na tu elektrickou podporu. A ty kopce
Bez té elektrické podpory nemám vůbec rád a dost se u nich zadýchávám. Tady jsem si udělal takovou odbočku k benzínce, abych si trochu oddechl a taky jsem si říkal, projedu to kolem té benzínky, když už to kolo jsem vytáhnul, tak ať mám nějakou zábavu, nemusím tankovat, že jo, jedu na vlastní pohon. A vrátím se teď do toho kopce. Ta elektrická podpora je někdy dobrá, ale když manželka jezdí, ona to nemá ráda, protože se musí o tu elektriku starat. A tady u tohoto kola to odpadá, takže tady jsme to vlastně řešili tak, že to kolo je co nejlehčí. A když teď šlapu do toho kopce, tak dovedete si představit, že každé kilo navíc, které bych měl, mě velice zatěžuje, protože představte si teď třeba, kdybych tady z Alberta do toho kopce šel s taškou a měl tam 5 kilo mouky, takže byste určitě do toho kopce šli s těmi 5 kilogramy pomalej než bez těch 5 kilogramů. No, takže už jsem skoro nahoře, vidíte, že ten dech je tedy na hraně, že už jsem si říkal, už jsem rád, že to mám za sebou. Hodil jsem tam další rychlost a jel jsem se trochu vydýchat. Opravdu ta elektrická podpora, kterou mám já na tom svém elektrokole, je v takových kopcích k nezaplacení, protože pak nemusíte takhle funět. No ale já jsem chtěl tady předvést, že to vyjedu i bez té elektrické podpory a že tady tohleto kolo je vlastně báječná věc, že když je takhle tenké pláště, je to lehounké, tak i bez té elektrické podpory se na tom dá jezdit v pohodě. No tak tady odbočím doleva, kde se mě plete nějaká oktávka. Tady na parku ještě jsem si říkal, že bych tady něco k tomu kolu řekl. Ano, a tak jsem si říkal, asi bych mohl vytáhnout i toho favorita. A tady to vidíte, takže tady kolo favorit. 30-40 let staré a tady to kolo, koupili jsme ho v tom novém obchodu Decathlon. Tady zkouším tu váhu a řekl bych, že to kolo favorit je těžší. No, tak to jsem nečekal, že opravdu tady toto kolo je tak lehounké a právě proto se s ním tak nádherně jezdí. Můžete porovnat, že je trošku přeci jenom ten rám jiný, tady i co se týče těch řidítek, manželka Berany nepotřebuje, tak ona má úplně klasické jednoduché řidítka. Tady i ty přední kola, to porovnání. Mně osobně se tam velice líbí ty brzdy, jak jsou minimalistické a tady to otevření a zavření těch brzdičů. Tady má i dokoupenou láhev. Jsou tam nějaké věci, které se mi tam přimontoval, jako třeba tady ten nosič. Tak to by bylo dneska zase všechno o kole pro manželku a i tom kole favorit, které jsem porovnával. Tak se uvidíme zase někdy příště, tak se mějte.